Takže čau lidi, já vás vítám opět u dalšího videa z mýho vaření. Dneska určitě budete spokojení, že za 200 odběratelů udělám pizzu. Akrát, že je hranata, holci, to Alberta, tak co můžete jiného čekat. Takže máme nůž, čím rozmažeme kečup. Takže počkat, první máme tu kečup, rajčata, sýr, salám, další sýr, bylinky, petrželku, česnek a tam to byla ta majoranka. No majoranka, tohoto je prostě majoranka, jo? No to první, co jsem ukazovala. Jako první natřeme pizzu. Lidi, našel jsem způsob, jak to rozetřít. Funguje to fakt výtečně. Ta pizza taky bude výtečná. Jo, to jde dobře. A to mi napadly takové hovadiny. A to já dělám obyčejným tupým nožem. No, už vím, jak to příště dělat. Toto bych řekl, že bude taková salámová pizza. Mně bývají dobrý ty salámový. Taková to je dobrá poslední várka kečupu. Protože tam bude víc sýru. Bez sýru to není lepší. Ani vynikající spíš. Jako věřím, že když se na toho videjko díváte, tak si předem kupte aspoň čtvrtku pici, abyste se nenudili a abyste neměli stejným způsobem, protože fakt už musíte mít dole. Že už nám dávno hlad. Tohle jsme mohli mít hotový. Jsme rozetřel. Máme teďka sýr. Spadlo. Rozetřeme no ne, už rozetřeme. Prostě dáme hodně sýra. No, dáme celý sýr. Či takhle na okrajích. Nechci jako nic říkat, ale sýru by tam už mohlo být fakt, ale fakt moc už do. Takže lidi, vypadá to zatím takhle. Jako další lidi, tu máme moji tajnou přísadu. Sýr. Dáme jsme takový tenčí plátky, jo. To je takový lepší. Takhle. A jako další tu máme salám. A ten na stokra všem chutná, neříkejte, že ne. Byste mě naštvali. No, nemusí všem chutnat, že jo. Kde vegetarián vůbec? Vidíš, takhle. Sýr nám takhle. Když takový víc do prostředka bych dával ten sýr. To je někde fakt k ničemu. Takhle. Víc ke kraji. Musí tam víc propeče. Jsme mohli mít za sebou. A další přísada. Rajčátka. Počkej, rajče. Každý musí, no tak ne každý, někdo může mít alergický na rajče, to je na kečup a tak dále. Dobře, to bychom mohli mít hotový. Jako další. Máme tu nejlepší věc. Jak se jmenoval? Česne. A pořád tomu říkám pepř. Tak já ho dám málo toho česneku. A jo, hodně. Teďka tu máme majoránku. Hmm.
Hodí, nebojte se, já vám to ukážu hned. Abyste viděli, jak to je hezký. Petrželku. Ještě vidíte ten nápis, snad. Co přečtete, je to trochu špatná kvalita. Ano, pořád lepší něco než nic. Když natáčím přes počítač, že jo. Vypadá vždycky jinak. Jo, jo. Lidi, takhle to vypadá, je tam to nejlepší. Lidi, tentokrát vám můžu říct, že to bude za chvilku hotový, nebo za 19 minut, už je v troubě. Snad jsem spokojený. Sýr jsme vyčerpali, salámu a sýru, toho nemáme dost. Použili jsme na to majoránku, petrželku, česnek, kečup, chtěl jsem použít ten rajčatový protlak, ale nebo jak jsem to mohl, protlak? Starý lidi, jsem mluvím fakt v blbě, tak to netrstejte. A rajčata. Takže lidi, určitě jste se těšili na tu chvíli, až ta pizza bude hotová a takhle vypadá. Takže doufám, že s tou pizzou jste spokojení a že vy se taky koupíte jako pizzu nebo taky uděláte doma. Tak jestli se vám video líbilo, tak zanechte like, odběr a sdílejte video. No a u dalšího videa čau čau.